Vypadá to, že se trh začíná pomalu, ale jistě připravovat na zvyšování úrokových sazeb. Naznačuje to konec konců i tento graf, který mám před sebou, který zachycuje vývoj desetiletých výnosů z amerických státních dluhopisů. A z toho grafu jde hezky vidět, že během zhruba měsíce nám ty desetileté výnosy vystoupaly o nějakých 25 bazických bodů, což je u takto důležitého aktiva vždycky poměrně dost. Podobná situace také na tomto grafu, který zachycuje implikovanou pravděpodobnost vývoje nebo očekávaného vývoje úrokových sazeb ve Spojených státech. A podle toho grafu existuje dnes zhruba 16% pravděpodobnost, že Fed zvýší sazby na tom dnešním zasedání a o 25 bazických bodů. A pokud se podíváme na prosincové zasedání, tak existuje zhruba 60% pravděpodobnost, že sazby vzrostou alespoň jednou a 10%, že vzrostou dvakrát. To znamená, máme dnes zhruba 70% pravděpodobnost, že by do konce tohoto roku americká centrální banka měla zvýšit úrokové sazby. Fed by tedy neměl na tom dnešním zasedání zklamat a i když je nezvýší, což je pravděpodobné, protože přece jenom máme týden do prezidentských voleb a navíc z ekonomické projekce Fed bude mít dispozici až ten příští měsíc. Takže pokud je nezvýší, měl by aspoň vyslat nějaký jasný signál, že úrokové sazby zvyšovat chce. To může udělat několika způsoby, v podstatě takový ten klasický je ten doprovodný komentář, ve kterém může naznačit a když se podíváme trochu do minulosti na to poslední zasedání, které předcházelo tomu, když Fed zvyšoval úrokové sazby, tak tam Fed dokonce explicitně řekl, že na tom příštím zasedání bude zvyšovat úrokové sazby. To by byla samozřejmě skvělá zpráva pro trhy, protože by bylo jasné, že sazby porostou a bylo by to výborná zpráva hlavně pro americký dolar. Těžko čekat až takhle jasné rozhodnutí, to znamená spíše se dá počítat s tím, že Fed bude se snažit signalizovat, ale ne úplně jednoznačně, že úrokové sazby porostou. A nebo může zvolit ještě jednu strategii a to je ta, že na tom hlasování se rozšíří ta mezera mezi lidmi, kteří jsou pro ponechání sazeb bez změny a pro jejich okamžité zvýšení. Konec konců, když se podíváme na to, jak dopadlo hlasování na tom minulém zasedání, tak tam tři členové Fedu okamžitě nebo hlasovali pro okamžité zvýšení úrokových sazeb, což se naposled stalo někdy koncem roku 2014. Takže pokud by na tom dnešním zasedání to nebyly tři, ale třeba čtyři členové Fedu, kteří zvednou ruku pro zvýšení sazeb, tak by to byl docela zajímavý signál, že ten růst sazeb je skutečně za dveřmi. Takže něco takového očekávejme, něco takového očekává také trh. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Samozřejmě bude to mít velký dopad na dolar, takže počítejte s vysokou volatilitou. My to budeme sledovat a vy nás také sledujte na vašem webu xplus.cz.